Vítejte u dnešních zpráv. Dneska jsem tu tady s Benem a já s Belou. Koukejte se dál. Takže dneska odjedou z Little City odjedou dva pečobáci. Je to takový modrý pes a takový prostě vypadají asi takhle. Ano, odjedou a přijedou zase dva nový. Jaký to budou, řekne vám Ben. Takže ano, ahojky, bude to Jezevčík a Shorthead Cat. Už se fakt na ně těšíme, budou to určitě kusy. Ne. No, ještě se stalo to, že Kačka a Telová prostě jakože vlastně tyhle naši majitelky Segra prostě pošle ty pečopáky, no, abych přijeli. Ano, budeme to natáčet a to stačí. Ano, jedna holčička vyletěla z auta a byla nepřipoutaná. Nehody, další natáčí do jiný, takže pustíme si jeho odkaz. Ahoj, vítejte, dneska jsem na místě nehody. Ano, dítě bylo nepřipoutané, prej, že matka nějak prudce zabrzdila, protože tam prej byl člověk a prej, že vyletěla prostě ne ven z auta, ale prostě do skla a to malé miminko umřelo. Ano, děkujem. To jsou asi dneska z dnešních zpráv, takže ahoj. Uvidíme se zítra.